Nejlepší dovolená, kterou můžete prožít. Cítím se svobodnější, volnější, svá. Úžasně jsme si to tady užili. Jsou tady lidi opravdu hodně různého zaměření, věku, od mladých lidí po ty nejstarší jako důchodového věku. A každý si sem přináší nějaké své téma. I came from Perth in Western Australia. I really love the people. The people are quite warm and friendly. They've definitely tried their best to make me feel at home and hospitable. Super to bylo. Naozaj transformačných 10 dní, kde jsme změnili kompletně asi náš život a pohled na život a jsme velmi rádi, že jsme tu byli. Pro mě nejsilnější zážitek z tohoto výcviku bylo otevření mého srdce, kdy jsem plně cítil sám sebe a cítil obrovskou lásku, kterou jsem do té doby v životě nezažil. Jsem taková nová transformovaná. Nádherný, obohacující, stmelující. No, jako strašně hezký, jako krásný takový, jako naladění se na sebe. Bylo to báječný, hodně transformační a v některých pohledech jako revoluční. To nejlepší, co jsem si mohla dovolit. A když budu mluvit za nás oba, tak nás to posunou k tomu, že nám v tom vztahu o to více lépe. Vykomunikovali jsme tady neskutečné hluboké věci, které nás zraňovaly dlouhou dobu a teď jsou v pravdě venku a jsme čistí a je to nádherné. Přes sdílené příběhy jiných lidí nahlédnete do vlastního života. Mně osobně se tady nejvíc líbí ten prostor té důvěry naprosté a bezpečí. Je to neskutečně bezpečný. Mám za sebou nějaký online kurzy od Denisy, ale tento mi dal určitě nejvíc, protože je to prostě silný v té skupině. Účast na Kortači je vrcholení prostě veškerých kurzů, které Denisa s Richardem dělají. Nám to jako fakt jako ten život jako rozradostnilo víc. A to nejsme pár, který by byl smutný, jo. To se skutečně nedá popsat, co se tady s člověkem stane. Nechci odjíždět, bylo to naprosto skvělý. Moc děkuju.